Tohle z toho bude ten nejnudnější opening, který jste kdy viděli. Čau, vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se podíváme na opening 100 čestek. Ten opening, mě nemůže padnout žádná legendárka, mě nemůže padnout žádná mytika. Čemu na ty šance? Dnešní opening se prostě vůbec nebude točit kolem nových brawlerů. Ale dneska budu farmit coiny a star powery. A k tomu samozřejmě očekávám, že mi v bonus itemech padne spousta tiketů, goldů. A k tomu samozřejmě očekávám, že mi v bonus itemech padne spousta tiketů, gemů a token doublerů. Pokud sledujete moje videa pravidelně, tak jste určitě zaregistrovali, že v poslední době vůbec nežebrám o lajky a vůbec si neříkám o žádný hranice. A v dnešním videu tomu nebude jinak. Já vám jenom tak nenápadně připomenu, že tam to like tlačítko je a pokud to zmáčknete, tak mi uděláte velikou radost. No a než se vrhneme do samotného openingu, tady pro vás mám ještě takovou jednu malinkatou zprávičku. Ne, tohle video není sponzorovaný. Jen vám chci v krátkosti říct něco o dalším produktu, který jsem dostal od značky Elgato. Jenom pro upřesnění, stejně jako minule, Elgato je pro mě naprosto skvělá firma a kdyby mi neposkytli jejich produkty zadarmo, tak si je dřív nebo později budu stejně koupit, protože fakt přísám bohu, pro mě je to love brand. A nikdy bych nespolupracoval s nějakou špatnou firmou jenom proto, že mají hodně peněz. OK? Takže tuhle věc určitě všichni moc dobře znáte. Každý váš oblíbený streamer musí tuhle věc prostě používat. Tohle je Stream Deck. Je to panel, na kterém se nachází 15 plně programovatelných tlačítek, který v sobě jako bonus ještě mají display. A na ty jednotlivý display si můžete nahrát úplně všechno. Mě tenhle panel strašně usnadňuje práci na počítači, protože tam mám naprogramovaný spouštění různých programů. Potom, když už se třeba nacházím na internetu, tak tam mám zase nastavený spouštění různých webovek. Když chilluju, tak si přesto můžu pustit Spotify a rovnou si ho ovládat úplně kdykoliv, kdekoliv. Prostě zapnu si hru, do pozadí pustím Spotify a přes tenhle panel to můžu úplně perfektně ovládat. Profil, což těch profilů tam můžete nastavit úplně neomezeně, kolik se vám bude chtít. Profil třetí, můj poslední, ten používám úplně nejvíc. A asi mi úplně nejvíc šetří čas. Tam mám totiž nastavený všechny složky, které potřebuju při střihu videa. Tady si prostě jenom kliknu na složku, ve které vím, že je ten soubor, který hledám, a rovnou se tam dostanu. Ovládání Stream Decku je naštěstí strašně jednoduchý, a to díky jejich softwaru, který je ke stažení na jejich stránkách. A já se hrozně těším, až vám ukážu, co všechno se na mě dá dělat, jaký všechny má funkce, protože se na to může člověk i hrozně moc vyblbnout. A to všechno uvidíte, až začnu streamovat z Brawl Stars. Vím, že o tom mluvím už delší dobu, ale ještě chci doupgradovat svoji techniku, aby ty streamy běžely úplně nád, aby se mi s těma streamama dobře pracovalo. Což právě jeden z těch upgradeů byl tady ten Stream Deck, takže bych chtěl ještě jednou strašně moc poděkovat firmě Elgato za to, že mi ho poslali. A my se jdeme vrhnout do dnešního videa. Můžete vidět, mám 12 tiketů, což pokud jste sledovali minulý video, tak jich tam bylo o něco víc. A tikety jsou přesně ten důvod, proč dneska tady ten opening vůbec mohl vzniknout. Jak ještě dole teďka můžete vidět, mám dole selectnutý special event Robo Rumble. Je to proto, že jsem asi hodinku před tímhle tím videem strávil čistě hraní Brawl Stars, protože jsem měl asi 200 tiketů, 5000 token doublerů a všechny tyhle tikety a token doublery jsem proměnil, přetvořil na 100 čestek. A abych řekl pravdu, nepřišlo mi to ani zas tak náročný. Člověk musí prostě chvilku farmit tikety, no a pak si prostě na nějakou tu hodinku k tomu Brawl Starsu sedne. Samozřejmě záleží, kolik těch tiketů máte, já jich měl 200. A jelikož já jsem měl 200 tiketů, což je 10 vstupů do Robo Rumble po 20 tiketech, a jelikož moje Robo Rumble hry trvaly v průměru každá tak 5 minut, tak to tu necelou hodinku času opravdu tvoří. A po hrozně dlouhé době tady budeme mít dokonce opening Big Boxu, protože já jsem se strašně líný sbírat Big Boxy a protože já nehraju žádný jiný event než Showdown, pak je skutečně těžký se k nějakému Big Boxu dostat. Každopádně, otevřeme si ho hned jako prvního, jsem zvědavý, kolik coinů. Wow, 134 coinů a 3 event tikety. Jo, no a přesně takhle bude probíhat dnešní opening. Budu prostě koukat na to, jak mi padají coiny a zatím nějaký ty bonus itemy. Bez dalšího zdržování, užijte si tuhle tu pohodovou hudbičku, mě čeká otevírání 100 Brawl Boxů. Právě jsem otevřel 25 čestek, což znamená, že se nacházíme přesně v první čtvrtině celého tohohle z toho openingu. A úžasná, fakt jakože dokonalá věc, a asi vlastně i jediná dokonalá věc na tom mít max účet, a nebo úplně nejpřesněji všechny brawlery na maxu, je ta, že vám z jednoho brawl boxu může padnout až 156 coinů. To je asi můj rekord, nevím, jestli vůbec může padnout víc, třeba 160, 170, nemám nejmenší tušení, to určitě zjistím v dnešním videu. Ale dostat 156 coinů z jednoho brawl boxu je upřímně opravdu extrém. Takže se mi teďka ty goldy farmí strašně snadno a dnes dám skutečně ten můj účet úplně na max. Nepočítaj star powery.
75 coinů, samozřejmě těch coinů může padat i míň, nejmíň co jsem tady viděl bylo snad nějakých 48-50, což normálně když hrajete opravdu, sbíráte brawlery, všechno možný, tak je 50 jako taková ta fakt vrchní hranice, to je fakt takový ten extrém už jo, a tady jich prostě běžně padá 50, to je úplně nejhorší, když vám jich padne 50, běžně jich je tady fakt 70-80. Momentálně jsme teda přesně v půlce openingu, nedostal jsem ještě žádnou star power, padlo strašně moc token doublerů, padlo strašně moc tiketů, gemů a hlavně těch coinů, protože mi po 50 českách přibylo nějakých 4000 něco coinů, což je fakt totální mazec, to je úplně masakr, já se prostě strašně těším, až budu upgradeovat ty svý brawlery. Jak můžete vidět, můžu jich upgradenout 5 a 5x 1250 je 6250, jestli dobře počítám, dal jsem to z hlavy, takže fakt nevím. A znamená to, že ještě teda otevřu pár boxů a budu moct upgradenout svůj účet úplně na max. Pokračujeme v openingu. Zbývá mi otevřít 25 čestek, což znamená, že se nacházíme ve 3/4 openingu. Už teďka mám 7000 coinů, už teďka jsem naprosto za vodou, ale stejně mi pořád nepadla žádná star power. A já jsem z toho už takový trošku vykolejený, protože já jsem si představoval, že aspoň 2-3 star powerky by mohly padnout. Samozřejmě, uvědomuji si, že ta šance je jenom 1%, ale pořád si říkám prostě, hele, já jsem lakr v téhle hře, to všichni víme, já mám všechny karty, já mám všechny brawlery. Já řekl karty. Fuj. Ale v dnešním videu prostě žádná star power ještě nepadla. Fuj. Ahoj Jakube. No konečně, nemusel tady být ani zas tak dlouhej timelapse na to, abych dostal svoji první star power v dnešním openingu. Tahle star power je prosím pěkně star power pro PEM, jmenuje se Mamazhak. A tahle star power vůbec nevím co dělá, takže si to jdeme přečíst. Whenever Pam hits enemies with Crab Storm, she heals herself and nearby friendly brawlers for 40 health. Tahle star power je naprosto úžasná, dámy a pánové. Protože v moment, kdy já budu s tohle star power prostě střílet, úplně obyčejný útoky, budu sebe i svý kámoše, svoje teammatey healovat. A věřte mi, přesně na tuhle star power jsem myslel, když jsem dneska s Pam odehrál těch 10 her po 5 minutách v Robo Rumble. A fakt mi chyběla, úplně jsem si říkal, tyjo, kdybych jí měl, to by byla taková paráda. No a zrovna dneska mi padla. Myslím si, že to moje první star power na Pam, takže jsem na ní skutečně úplně nejvíc pyšnej. Paráda, tohle to byla teda první star power. Jak vidíte, hned se mi na tupem nahodila, pes tam zablejskala. No a doufám, že to není poslední star power v dnešním videu. Ještě zbývá 14 boxů, tak bys tam ještě nějaká jedna mohla dostat, prosím. Poslední dva boxy, já jsem fakt takový naivní hlupák, poslední boxík, 45 coinů a to je z dnešního openingu naprosto všechno. Tak jako tak, mám teda 8722 coinů, což je hodně a s tím se dá úplně skvěle pracovat, takže s tím pojďme nějakým způsobem pracovat. Pojďme upgradenout Mortise na max, Gina na max, Karla na max, to jsou všechno brawleři, který bych běžně prostě nikdy nechtěl upgradenout, ale dnešní video prostě na ten max jdou. Dynamika na max, plně jako poslední je tyk, který ho dám teďka na max. A to je, dámy a pánové, všechno. Zbylo mi 2400 coinů. Už nemám co upgradeovat, už vlastně reálně ani nemám do čeho vkládat coiny. Já už prostě nemám žádný způsob utrácení. Wow, je to fakt hustý pohled, když se tady prostě takhle zdívám, jak je všechno krásně žlutý, jak nemůžu prostě upgradeovat. Jenom těch star powerek mi chybí úplně hrozně moc, protože jak se na to koukám, tak mám 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 star powerů. Což je strašně moc star powerů. Fakt jako 19krát dostat star power, to je extrém. Ale mám tady 32 brawlerů a každý brawler může mít 2 star powery, což dohromady činí 64. Star powerů, takže mi chybí ještě nějakých 40, 40 star powerů je ještě fakt hodně, přede mnou je ještě dlouhá cesta, kouknu schválně do shopu, teďka už bych totiž ty star powerky mohl reálně skupovat, když mi nezbývá nic jinýho. No a dneska jsou v shopu 2 star powerky, ta první je na 8-bita a ta druhá je na Piper. 8-bitová star power zvyšuje jeho damage booster range o 50% a Piper dostává instantní nabití 3. ammo baru, když někoho trefí. Ani jedno z těchto brawlerů za stolik nehraju, ale ta 8-bitová star powerka se mi líbí hrozně moc, takže si ji klidně koupím, protože prostě chci nějakým způsobem utrácet, star powerky potřebuju a tak jsem ti s tím krokem získal možná i první star power na 8-bita, je to tak? Takže všech mám 20 a zbývá mi jich jenom 44. Jej. No a samozřejmě v dnešním videu mi teda padla ta krásná skvělá star power na PEM, takže si ji rozhodně do teďka ještě vyzkoušet do showdownu, alespoň jednu hru bych si mohl dát. Solo showdown běží, já tady jdu sebrat tuhle tu čestku. Mám trošku ubraný životy a teďka jenom tím, že jsem trefil toho 8-bita, jsem se začal healovat, což je prostě úplná paráda. Klidně jí znič, kámo, frajere, klidně jí znič, ale já si teďka po tebe ještě vyhýluju.
Yes, je to úplně parádní, je to úplně parádní. A to je jako představa, že tady ještě healuju svý kámoše, který by tady byli někde se mnou, třeba v duo showdownu. Máme tady Karla, který utíká před robotem, je to teda robotí showdown, nevím přesně, jak se tomu říká. Karl zhebnul, po mně tady jde další itby teďka ze spoda. Já použiju healovací turetu ještě, což znamená, že jsem získal double heal na chvilku, protože mě healovala tureta a do toho jsem se healoval vlastníma etekama, což je docela hustý. A ještě se vlastně můžu healovat už jenom tady. Z robota mi padnou 3 power cuby, což znamená, že mi to hodně pomůže. Ještě ho tady nechám hitnout takhle o ten storm. Zabiju ho, seberu 3 power cuby, což znamená, že jsem se dostal na 5 power cubů. Proč tu někdo nechal 3 boxy, vy jste úplný blázni, ne? Počkej, Colte, ty si jako fakt ale věříš, Colte, to nemůžeš. Nemůžeš proti mě takhle vystartovat, protože já mám teďka 9 power cubů. A proti mě tady jde ještě teďka robot, kterýho si myslím, že zabiju docela snadno, jo, pokud se mi bude chtít. A nebo zabiju tuhle tu Pem. Ne, to není Pem, já jsem Pem. Tuhle tu Nitu, která mě tady docela obtěžuje. Jak tak vypadá, nakonec budu muset zabít rovnou i tadyhle tu Max. A nebo ne? Já se ještě nafarmím na tomhle robotovi. Vezmu si ty jeho power cuby. Max mi možná pomůže, zabije ho, že jo. Já si vezmu 11. 12. power cube. Z Max, kterou jsem právě zabil, mi padlo ještě 13. 14. power cube. Tohle byla naše dnešní první a taky poslední hra ze showdownu, která dopadla krásným prvním místem. Bude mě to dneska všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za vaši pozornost. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně mi tam mrskněte ten like. Pokud byste chtěli víc videí nebo prostě vás zajímají nějaké moje další videa, tak mi rozhodně dejte odběr, pokud jste tak ještě neučinili. Tady nahoře, jo, tady seženete dalších 63 nebo 64 dílů z Brawl Stars. Bude mě to dneska teda všechno. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Díky za vaši podporu. Ahoj.